taky. Čauky, mňauky, honky, toky. Zdravím vás tady, já Ražem. A jsem tady hodně videa, tady v tomto videu budu pít nápoj. Tady vidíte povídání si s Pokecem. A tady budu pít nápoj, tady tento Monster. Je to Ultra Peachy King. Monster Energy Ultra Peachy King. Jo, Ultra Peachy King. Takže půjdu na to teda. Jdu se rád. Cheers. No. Dobrá Ultra Peachy. Dobrá Ultra Peachy. Dobrá Ultra Peachy, to je broskvička. Ultra Peachy, to je broskvička, no. Je dobrý, no. Chuť má krv, no. Chuť má krvnou, broskvičkou, dobroučkou broskvičkou. Já musím na obličej vánek. Studenoučky, chladnoučky, váneček studenoučky. A ten studenánek se Monster. Dobrý Ultra Peach. Poležes. Jo, je to dobroučký Ultra Peach. No lidi, já teda co plánuju, tak se chystám na to, že budu natáčet pak Torchlight 2 hru. Tak na to se těším, na ten Torchlight 2, že pak budu natáčet. Teď si já říkám Ultra Peach, on úplně brutálně voní prostě. Ten Ultra Peach. To je dobrá broskvička, no. Dobrodenká broskvička. Je. No. Orgasmem Juha nezásob nejvyšší. Orgasmem Juha další podobné efekty nezásob nejvyšší. Duha. Je. Pojďme. No, dobrý monstříček. Teďka video, musím zase na sebe udělat věcíčky, ne? Trošku na sebe udělám věcíčky. No a to, zeschladím trošku. Trošenku. A já se tady pít ještě Ultra Peach. Ultra Peachy King. Ultra Peachy King. Ale...
No, dozajista jste si lidi všimli, že skládám teď, mám tam už na YouTube 2 tracky uptempa, takže je to fakt parádní. Mám z toho radost, že se mi daří skládat tento styl. Uptempo mě baví mě ho tvořit a pak tam v budoucnu budu dávat ještě nějaké další tracky. Takže se na to lidi určitě těšte. Bude to určitě fajn, že si lidi ty tracky poslechněte když jak. A že mi když dáte nějaké hodnocení. Třeba by bylo parádní, uptempo budu skládat a teď co chat by vám mafal. Co chat, no a mám v plánu tu kamerkou na čelo malovat nějaké ty obrázky. To se můžete podívat do Shorts, tam nějaké obrázky mám. Co jsem maloval. Vytvářím si obrázky k trackům a že co? Že mám ty obrázky k trackům třeba na Facebooku je taky fakt. Že kdybyste měli přístup k mému Facebooku, tak tam se můžete podívat na mé obrázky, co mám nahrané v galerii. Takže to je parádní, no. To je určitě parádní. Je to prostě hustý, no. Cheers. Je uptempo v pohodě jako styl mě uptempo baví. Jako baví mě uptempo, protože si ho rád užívám jako, že ho rád si poslouchám. Uptempo. Ono jako uptempo vychází z hardcoreu a jde o to, že je rychlejší, tak je to jako hardcore, na ten se jako tam cítí hacke a uptempo spočívá v tom, že na to musí tancovat rychle, že jo. Jinak to tak je u uptempa jde o to, že to je styl, který se pozná, nebo který je laděný tak, že ty bici jako ty kopy, tak jde z nich tam dělat třeba melodie. A ta melodie, to je u uptempa, že to prostě to zkreslení, ta aktualizace zvuku tím jde udělat až takový jako toho význání toho beatu. Že ten beat může znít až úplně jako sirena, takže to je úplně takový jako až úplně Pac-Man prostě a je to zajímavé, jestli to jako a uptempo mě baví. Uptempo mám rád, já ho rád poslouchám i skládám a uptempo je v pohodě, to jsou různý styly. Dobrý je třeba uptempo Erika,